Jo. Zapneš a nahráváš i se zvukama. A pak si to přehraješ zase tím, že to dáš na to přehrávání. Ježiš, kucky. A měl jsi to? Medicínku dneska? Jo. A co jsi měl za medicínku? Měl jsi antibiotiky? Bum, no. A ty jsi berem, no, to by to nebude vadit. Já to nemůžu mačkat, to je mamky mobil. Halo, halo, kdo tam volá, babička? Děda. Ahoj, dědo. Děda, no, děda. A nehoň si toho pytlíka teďko. Ty se mě neptáš, si mi dáváš hlavičku. Kočička, no, kočička, jak to přesko. Na mínu teď to nahraj, ne? Na mínu, dí. Jdi na mínu. Jdi na mínu. Podívej se, mě dveří balkonové. Podívej se na maminku. No koukaj. No. A zatáhni tu žaluzi, prosím. Bachať nespadneš pod dílku. Kam zase lezeš? Ty zatáhneš tu žaluzi? Danečku, ty ji zatáhneš? No. Ještě pořád nahrát? Já nevím, jak se to vyplínu. Sami.